Super, jsme živě. Tak jo, ahoj, ahoj všichni baníkovci, čau všem. Vítám vás u speciálního dílu Baník Blog podcastu a vítám v něm svého dnešního jediného hosta, editora webu Bezfrází.cz a autora nového filmu o baníku Adama Sušovského. Čau, Adame. Ahoj, krásný večer všem. Dneska budeme teda probírat hlavně nový film o baníčku, který jde už za necelé 2 týdny do kin. Ale v první části podcastu si taky krátce zhodnotíme nedělní derby odvěkých rivalů z Prahy a Ostravy. No a na konci pak vyhlásíme typovačku. Budeme soutěžit o dres nejlepšího střelce úvodu sezóny Davida Lišky. Tady je, doufám, že všichni vidíte. David osobně věnoval, tak doufám, že se všichni zúčastníte. No kdo nás nesleduje na YouTube, ale bude nás poslouchat zpětně, tak ukázali jsme do kamery dres a je skutečný, můžeme vás o tom ujistit. Dobře, tak než se vrhneme, prosím tě, na Spartu, tak jenom na úvod řekni velmi stručně, kdy ten film s názvem Nejlepší u nás vyjde, kde se bude přesně promítat a jak si máme koupit lístky? Tak, film bude mít slavnostní VIP premiéru 15. listopadu. A od dalšího dne, tedy od 16. listopadu, bude každý den k dispozici ve Světě techniky v kině v dolní oblasti Vítkovic. Vstupenky jsou už teď k dispozici na ticketlife.cz, to je ta klasická platforma, kde si všichni fachaři kupujeme lístky na baník i permanentky na baník. No a postupem času budeme ještě další platformy přidávat a myslím, že se k tomu ještě asi dostaneme v průběhu toho podcastu. Super, super, super. A my jsme chtěli, já to zmíním rovnou na začátek, my jsme chtěli říct, že pokud přijdete do toho světa techniky a zaplatíte vstupné, tak všechno jde baníku. To znamená, prosím vás, pokud můžete, tak na ten film pojďte právě v Dolních Vítkovicích. Tohle je náš takový marketingový apel. Všechny vaše peníze z lístků budou právě klubu. No, co bych dodal. Ale je to tak. Výborně. Tak jo, protože za sebou máme třaskavé derby, tak pojďme si tu Spartu tak trošku okomentovat. Adame, já vím, že ty jsi mi říkal, že jsi úplný ve fotbale like, ale to vůbec nevadí, protože my jsme fanouškovský podcast, to znamená, tady můžou padat i laické věci. No a já se tě na start zeptám. Ondra Smetana to derby hodnotil a řekl, že sice nechce být neskromný, ale že se ze zápasu dalo vytěžit víc a mohli jsme ho vyhrát. Prosím tě, souhlasíš s ním a je podle tebe bod se Spartou málo? To je přece jasné, ne? Ten pocit jsme měli všichni, že jsme odcházeli ze stadionu, že ten zápas se dalo vyhrát. To prostě. To byl svátek fotbalu, já už byl nadšený úplně asi půl hodiny předem, když jsem šel na ten stadion a teď jsem si říkal, ty vole, co tady dělá tolik lidí, to je úplně neuvěřitelné, já už na to vůbec nebyl zvyklý, že vlastně na ten stadion přijde tolik lidí, že se stojí na pivo 30 minut fronta, že prostě tam je tlačenice v těch útrobách toho stadionu, tak prostě začala hrát ta hymna, která měla tak asi 4x větší kouzlo, než na těch posledních zápasech, kde těch lidí byla třeba polovina. No a pak to Baník spustil a prostě to byl krásný fotbal, mě to bavilo. To bylo přesně to, co podle mě člověk chce vidět. Byly v tom emoce, byla v tom částečně nenávist, ale podle mě hrozně v dobrém, že prostě i ti hráči na tom hřišti si nedali nic zadarmo, ale zároveň člověk cítil, že i Baník ke Spartě, i Sparta k Baníku má respekt. A hlavně člověk z té tribuny viděl, že Baník byl lepší. Podle mě teda. Já to mám za to, že jsme prostě lepší byli a že jsme prostě vyhrát měli. Mm-hmm. No já ti budu trošku kontrovat, protože já jsem se na to díval ještě potom zpětně jednou a jsem si říkal, tak podívám se po druhé, ať to tady můžeme pořádně probrat. No a podle mě ten bod, fanouškovsky bych samozřejmě řekl, ano, Baník měl vyhrát, měli jsme brát všechny 3 body, ale racionálně bych řekl, že ten bod byl zasloužený a že Baníku chyběly v podstatě 2 věci, a to dát úvodní gól a být lepší po tom, co srovnal. To byly podle mě takové 2 klíče k tomu, proč jsme to nevyhráli a proč jsme teda brali jenom ten bod. Protože my, když jsme srovnali, ten Buchtův gol byl mimochodem fakt pěkný, tak tam byla taková hluchá pasáž, která pak vedla k té penaltě Sparty a už jsme zase jenom dotahovali. A tam si myslím, že jsme ten zápas vlastně, řekněme, no tam jsme ztratili ty 2 body.
No, tak to máš dva úhly pohledu, no. Jeden, to je tak, jako je ta z půlky plná sklenice a z půlky prázdná, no. Že si buď můžeme říkat, že když Sparta chtěla, tak hrála. A nebo prostě ten druhý pohled, no. Já se držím toho druhého, já si to nechci kazit. Já prostě viděl super Baník, spoustu střel na branku. Viděl jsem tým, který prostě chce vyhrát. To prostě, to mě bavilo. A vlastně mě to bavilo i z té druhé stránky, že i ta Sparta prostě chtěla vyhrát. To je vlastně přesně ten zážitek, kvůli kterýmu na fotbalu chodím, že jo. Když se pak, já už jsem to psal na Twitteru, že jo, když se pak člověk pustí Plzeň Slávy a tam vidíš dva týmy, který se nechcou porazit, ale chcou si ublížit, tak prostě co z toho, co si z toho odneseš. Já vlastně byl v neděli to bylo, že jo. V tu neděli jsem byl tak z toho fotbalu nadšený, že mě by vlastně asi nevadilo, kdyby jsme s tou Spartou prohráli. Já měl prostě úplně super sportovní zážitek. A chci s tímhle pocitem z Baníku odcházet každý zápas. Super. No já doufám, že se to povede už teď v těch dvou. Já teda jsem na Spartě nebyl, ale vracím se do Ostravy tento víkend a skočím si cestou i na Hradec, takže hned to budu mít v sobotu baníkovské. A to teda ještě podotýkám, ať jako vás tady nešálím, že já z toho Baníku teď na Spartě odcházel za stavu 1-2, já jsem v 70. minutě musel odejít a přesto jsem si odnesl ty pocity jako toho nadšení, že i když jsem odcházel ze stadionu s tím, že prohráváme a že nevím, jak to dopadne, protože zbytek zápasu neuvidím, tak prostě jsem strašně rád na to vzpomínám, byl to fakt sportovní zážitek. Jo. Já jsem se na to díval ještě s lidma tady v Holandsku, s dalšíma Čechama, kteří třeba úplně nesledují Českou ligu, ale sledují třeba nějaké sporty. A taky je to velmi bavilo. Myslím, že jsme měli společně dobrý zážitek, takže Baník bavil i tady v Holandsku. No já jsem ještě jenom chtěl dodat, že doufám, že si to přenesem hlavně na tu Plzeň. A že si tam přenesem dvě věci, tu návštěvnost a že to bude stejně otevřený fotbal a nenecháme se prostě zaskočit tím, že třeba Plzeň tam přijede hrát odzadu, protože to je trošku něco, čeho se bojím. Že aby to nebylo trochu jak s tím Slováckem, které přijede s takovou velmi pečlivou hrou, skrz níž nás na nic moc nepustí. No, no že to budeme mít Dalmášiho, ne? Tak to je v pohodě. Jo. Kopni to do vápna, běž se radovat, to je teďka úplně jednodušší. Jasně. Tak jo, a co jsi říkal, prosím tě, na výkony odchovanců, na buchtu Kaloče, protože na ty chodíme nejraději, jsou to naši kluci. Jak se ti líbily jejich výkony? No tak udělali zápas, ne? Vlastně, jestli se nepletu. Co jsem teda já viděl, tak aspoň udělali ten gól na 1-1. Mm-hmm. Kdy to Kali prostě krásně vyvez, Buchtiš dobře trefil. Jo, ale to je samozřejmě asi jako to, co člověk chce vidět, že tam prostě je v tom týmu ten Ostravák a že se jim daří. Hlavně já to oběma strašně přál, protože asi už jste to tu řešili v podcastech několikrát, že Kali asi na tom nebyl úplně jako v optimální formě, nebo že hodně lidí ho řešilo, jak hraje, nehraje, já nevím co všechno, Buchtiš byl po zranění, taky to asi nebylo ono, tak to jsou přesně jakoby ty věci, které můžou pomoct. A mně vlastně přijde, že oba těch jako velkých zápasech hrajou dlouhodobě dobře, ne? Nebo to je nějaké jako moje myšlení? Nebo jo. Jako... No, já bych to řekl ještě jinak. Já si myslím, že Buchta hraje teda výborně, kdykoliv nastoupí. Až jako na nějaké malinkaté výjimky, ale on je podle mě, já bych se snad nebál říct, jeden z úplně jako tahounů toho týmu, teda no tahounů Baníku a nejlepších hráčů na hřišti, kdykoliv nastoupí. A je to vyjádřené skrz jeho góly a asistence. A i proti té Spartě, teď on u všeho, co tam panebože bylo, tak se motal on. Málem na něho byla penalta, že jo, v druhém poločase, tam byl nějaký ten souboj s Panákem. No to mě řekni, když to viděl v televizi, jestli byla, no, tak já to tam samozřejmě spustilo strašnou spoustu emocí na tom stadionu, já se přiznám, že jsem se na to nekoukal zpětně. Ale pak samozřejmě o chvíli později z podobné situace byla penalta na druhé straně, že všichni kolem mě začali nadávat, že tak na tohle penaltu nepískne, že tam na to jako jo, že jo, no já se tam... Já naivní člověk se tam oháním tím, že je tady VAR, takže to asi penalta nebyla. No. Pak jsem si zase jako přečet někde, že to penalta byla, no, tak já už jako nevím. No. Ale to jsou samozřejmě debaty, co tu můžeme vést dlouho, stejně jak s tou rukou. Že? A prostě byla ruka, nebyla, kdo se dneska vyzná v tom, jestli ruka je nebo ne, když ta ruka má v tom vápně asi 80 000 pravidel a
neumí to posoudit ani komentátorů televize na to, že by ti to ten rozhodčí na tom stadionu do mikrofonu řekl. Že to prostě pak to je akorát nasranej a máš chuť odejít a už nikdy na fotbal nejít. No mě vlastně, já vím, že to asi není chyba těch rozhodčí, že se ty situace takhle stanou po sobě, ale ve mně hroznou pachuť zanechalo to, že ty vlastně chytneš penaltu, že jo, Budínský to chytne a prostě za 2 minuty máš další, jako to je úplně, mně přijde, že i kdyby to byly jakože obě dvě jasné penalty, tak tě to nasere, ale oni obě byly takové jako zajímavé a takhle rychle u sebe a říkáš si, ty jo, tak to zase je nějak jako zaplacené nebo něco. No hlavně jako penalta po ruce, jako. Já nevím, já hrál 10 let zpátky ještě tady za TS okolo Vojkovice, prostě ve Frýdku místku okresní soutěž a tam platilo, že když tě trefil balon do ruky, tak byla penalta, vůbec se o tom nedebatovalo. A za posledních 5 let se to všechno změnilo tak, že oni vlastně ani fakt ti komentátoři v televizi neví, jestli to ruka je nebo ne. Mm-hmm. Jestli se to odrazí od těla, od země, jestli to byla nešikovnost, jestli to bylo moc od těla, jestli zas moc blízko od těla. Sám ti to jako asi teď nevysvětlím, co to je. A teď prostě stojíš na tom, nebo sedíš na tom stadioně, vidíš ruku, klidně 2x za zápas, jednou to penalta je, jednou ne, a nikdo ti to nevysvětlí. Teď to vidíš z dálky, nemáš možnost, jako, aby ti to někdo zopakoval, no tak to je prostě, vždycky bude křivda po takových jako momentech. No, asi jo. No tu, já se teda samozřejmě, teď ze mě mluví fanoušek, ale tu penaltu na toho Buchtu bych taky písknul. No potom, co teda jsme viděli pak, tak si myslím, že byla jako v kontextu utkání jasná. No a pak se zase jako říká, že nebyla to penalta na nás, ne? Že se to tak vracelo. Tak. Jo, ale na to jsem taky. Já jsem se zrovna dneska díval na ten podcast Ježišmarja Zajíce a tam někdo říkal, že se mu zdála, že to bylo úplně jasné. A mě to teda na první pohled, tam jako Bořek dočkal, házel saně ve vápně, tak mi to přišlo taky úplně jasné. Upřímně nevím, ale no. Tak zase jako taky to měl těžký ten rozhodčí, no, tak prostě není vytvořili, to sranda, prostě tak. Vytvořili jste na něho dobrý tlak, to vás šlechtí tam z těch tribun. Jo, tam na rozhodčího pískám vždycky, i když vím, že jako píská dobře, tak na něho pískám, protože ho musíš pod ten tlak dostat, to je to domácí prostředí. Tak on obecně jeden z mých nejoblíbenějších pokřiků je zahoď píšťalku, respektive zahoď praporek. Přesně tak. Dobře, ať se trošičku posuneme. Prosím tě, myslíš si, že letos dosáhneme na ty poháry, které to znamená, což by asi znamenalo být čtvrtí? Ještě tam nám musí samozřejmě pomoci, kdyby jsme byli čtvrtí, musel by ten domácí pohár vyhrát Sparta Slavie nebo Slovácko. A myslíš, že to dáme, protože už tam je díra. Když jsem ještě neúspěšně studoval vysokou školu, tak jsem vždycky říkal, že na zázraky nevěřím, že na ně spoléhám. A teď chodíme s kamarády už asi 6 let na stejné místo do sektoru B7, je nás 8, co máme termice vedle sebe. A už fakt asi 4 roky za sebou, každé léto kupujeme letenky do Karabachu a furt je to prostě jako marný, tak já už prostě, já věřím, že se jednou dočkáme, no. To si jako jinak zhodnotit neumím, no, tak zase jako tak špatně to rozehraný není, ne, když to ztrátí. Ne, je to výborně rozehrané, no. Asi se jako rozhodne teďka, že ho z Plzní a se Sláví, no, i kdyby se tohle prohrál, no, tak bože, prohrájeme s prvním, s druhým, no, tak asi to jako stane, ale vlastně jediná věc, proč o tom teď asi pochybujeme, je to, že jsme prohráli s tím Slováckem, no, a tak taky můžeme vyhrát na jaře na Slovácku, zítě to zpátky a bude klid. Jo, já tam, když k tomu řeknu takovou, já jsem na začátku sezóny psal jeden článek, kde jsem říkal, že v podstatě ze zkušenosti z minulých sezon stačí vyhrávat s těma pod tebou. A my to děláme, no jo, jenomže ta realita tě vždycky překvapí. My to děláme, ale zároveň to dělají i ty ostatní 4 týmy, které tam jsou nahoře s náma. Takže vlastně my v nějaké normální sezóně bychom s touhle bodovou... s těmahle bodama, které teď máme, tak bychom byli třeba třetí, že? No jo, ale prostě jsou tam Ono se nepočítá s tím, že Sparta porazí Boleslav asi v 5. minutě nastavení úplnou haluzí, že jo? Po první zápas, který navštívila polovinu. Zápas, který měla 1-6 prohrát a pak prostě to tam hložek uklohní a my máme za Spartu. No, tak to tak prostě bohužel je, no. No musí se teď vyhrát v Hradci. Na to si myslím, že se vyhraje.
Oplatíme. Pohár za ligu, ne, se říká. Přesně, přesně. Jakože tu ostudnou 1-2 z domu, to jim normálně. To vrátíme i s úrokama. To přiznám, že jsem byl teda fakt naštvaný na tom Hradci. To jsem si říkal. Já jsem si říkal jako v poločase, že půjdu domů, že mě to vlastně ani moc nebaví. Bylo málo lidí, prohrávalo se, fotbal z toho zaprt. Pak jsem zůstal jenom proto, že mě začali stát ti Hradečáci. Začali simulovat a nadávat, tak to jsem si říkal, tyjo, vy půjdete ještě, my vás tady odsud vykopem. Tak jsem zůstal do konce. No. Pak jsem byl kyselý o to víc. Tak jo, je to prostě jasné. Vyhrajeme v Hradci a doma tu Plzeň už konečně porazíme. Přijde 15 tisíc tak jako na Spartu a bude to. 3-1 v suchém triku. Dobře, posuneme se od Sparty k tvému filmu. No a co mě zajímá hned takhle ze startu je, co jsi z toho natáčení odnesl vlastně jako baníkovský fanoušek. Protože my skrz ten film budeme mít zprostředkovaný nějaký vhled do té kabiny, ale ty jsi byl celou dobu prostě tam. Byl jsi za tou kamerou, byl jsi s těma klukama v té kabině. Tak prosím tě, jestli můžeš posluchačům tak nějak popsat, jak jsi to všechno prožíval. No, kde začít? No ne, tak vlastně to byl obrovský zážitek, který byl umocněný tím, že jsem jako opravdu jeden z mála baníkovských fanoušků mohl chodit na fotbal celý rok. No. Protože celé to natáčení se odehrávalo v sezóně, která byla s covidem. S prázdnýma tribunama, s lidma u televizí a já jsem díky tomuhle projektu měl možnost na Baník chodit. Samozřejmě nahlídli jsme do zákulisí, byli jsme nějakým způsobem součástí fotbalového týmu, což vlastně je taky obrovský zážitek. Na druhou stranu, jako novinář, už jsem se do podobných míst jako v minulosti nějakými způsoby dostal, ať už třeba z bezfrází. Takže úplně na rovinu třeba řeknu, že mnohem líp jsem se teď cítil na Spartě zpátky na tribunách, když to vezmu ke vztahu k Baníku jako takovému. Je prostě pro mě Baník představuje tu každou druhou sobotu, kdy se s kamarády potkáme, dáme si ze startu pivo u Eliáše, pak se přesuneme na stadion a tam probereme všechno, co nás tíží, trápí, štve, pak prostě dohrajeme zápas, když se vyhraje, tak jdem do Eliáše zpátky nebo prostě kamkoliv jinam. A že vlastně ten Baník pro mě úplně jako nepředstavuje nějaký pocity toho, že strašně potřebuji rozebírat, kdo jak hraje, kdo se jak chová v kabině, co se o kom kde říká, ale vlastně pro mě je Baník celá ta sobota nebo neděle, která je vždycky jasně nalajnovaná, protože to má člověk v kalendáři dáno dopředu. Že jo? To, že jsem se dostal do kabiny k hráčům, bylo vlastně taky strašně fajn, ale teď jsem zase rád zpátky na tribunách. Mm-hmm. No a jak to vnímali oni, což byl jeden z dotazů Homora na Twitteru? Jak to vnímali hráči? Já myslím, že oni vlastně docela dobře. Já mám ještě takový pocit, že od té doby, co vznikl na Netflixu Sunderland, takže jedna strana jsme my novináři nebo tvůrci těchto věcí, co by chtěli hrozně udělat něco takhle úspěšného. A druhá strana jsou podle mě i ti sportovci, kteří by chtěli v tomhle být. A že vlastně si myslím, že v tom českém sportu strašně, že se strašně dlouho prostě říká takový to, nemůžeš k nám jít do kuchyně, máme svoje know-how a vlastně jako nikdo žádný svý know-how nemá. To je úplná prostě blbost. A že když mi jako někdo řekne, že tam jako někoho vyrušujem s kamerama, tak já už tomu dávno nevěřím. Je na základě těchto zkušeností, které jsem měl, protože prostě ti hráči to přijali úplně naprosto skvěle. Vlastně vždycky, když jako vtrhneš do kabin v rámci takového projektu, tak nejhorší jsou první 4 dny. A ne proto, že oni by tě nebrali, oni se vlastně na to těší, protože se těší taky ti hráči všichni, že budou mít nějakou třeba památku, že to ukážou rodině, tatínkovi, jak to prostě tam chodí. Ale že vlastně ty první 3-4 dny ještě tu kameru vnímají. Že prostě natáčíš úplně krásný jako záběr, jak tam někdo prostě řeší, kde si naběhnul na standardku a do toho jde hráč kolem a do té kamery zařve něco ve stylu, tak tam řekni něco vtipného, ne? A v tu chvíli ten jako záběr prostě v háji nepoužitelný. Jo? A to jsou jakoby věci, které se kterýma se ti lidi v té kabině musí naučit žít. Proto jsme proto začali natáčet
už v Rakousku na soustředění před sezónou, kam jsme měli vyloženě kvůli tady tomu, my jsme věděli, že z toho nepoužijeme vůbec nic, ale chtěli jsme prostě, aby ti hráči si nás přestali všímat. A myslím si, že tak po 4-5 dnech v té kabině už jsme byli všem úplně jedno. Že už jako fakt přijali tu hru, kdy já všem dokola pořád říkal, hlavně dělejte, že tady nejsme. Mm-hmm. A když to specifikuju, tak vy jste vlastně natáčeli tu minulou sezonu, tudíž vy jste začali jak kdyby to léto předchozího roku a jeli jste přes tu sezonu 2019-2020, říkám to správně. My jsme natáčeli 2020-2021, tak. Přesně tak. Tu sezonu jsme vlastně měli k dispozici tu kabinu jakoby po celou sezonu. Na druhou stranu nebudu tvrdit, že jsme tam byli furt, to není pravda. My jsme si vybírali jako nějaký zápasy, termíny, kdy natáčet, kdy ne. Ve výsledku jsme strávili na Baníku třeba 40 dnů v té sezóně. No já jsem, ta další otázka je taková, která fakt zajímala mě, že ty jsi říkal, já jsem poslouchal taky podcast od váš Bez frází, který asi vyjde za nedlouho, a ty jsi tam říkal, že se trošičku zblížil s Ondrou Smetanou. A mě zajímalo, ty jsi zažil střídání trenérů. Jak je ta kabina jiná, když je tam ten pan Kozel, a jak to vypadá, že tam ten pan Smetana? A teď můžeš na to odpovědět, z jakého chceš úhlu. Že jako jak rozdílní lidé oni jsou. Tohle je strašná past. To je tak tenká hrana, že... Ale nemusí, že se samozřejmě hodnotit, kdo je lepší, o to vůbec jako mi nejde. Ne, v tom podcastu jsem to řekl schválně, protože vlastně ten podcast všichni uslyšíte, a ti ho poslal, abys jako věděl, o čem se budeme bavit. Tam jsem to řekl trošku schválně, protože Ondra naproti mě seděl, no, tak jsem to chtěl představit trošku ve vtip. Ale ne, oni oba jsou totiž strašně jiní. A vlastně oba jako asi v dobrým, no. Luboš Kozel na mě působil jako takový jako obrovský pedant a puntička, který měl všechno úplně strašně, strašně moc propracovaný a promyšlený, že to byl člověk, který byl schopný prostě 24 hodin denně, 7 dnů v týdnu před Příbrami koukat dokola na zápasy Příbrami a vědět přesně, jak kdo zahraje v jakoukoliv situaci a co se kdy stane. Na druhou stranu si myslím, že i na úkor toho on možná nepoznal ostravskou mentalitu a proto fanouci brzy přestali mít rádi. A myslím si, že Ondra Smetana je v tom takový uvolněnější i ve vztahu směrem k hráčům, že je to takový jako možná víc kamarád třeba s nima. A zároveň je to člověk z Ostravy, který si myslím, že i ví, co má říkat směrem do médií, jak má reagovat po zápase, aby to fanouci přijali. To znamená, ví tak trošku, co chceme slyšet na tom Ostravsku. No, je to vlastně asi možný, ale to vlastně k tomu jako spadá, no, že prostě... Dokonce si myslím, že by asi Baník měl trénovat člověk z Ostravy, aby to všechno pochopil. No, a vy jste to tam jako docela dlouho probírali, to taky bylo zajímavé, že ta mentalita, ta specifičnost toho prostředí, to se v podstatě řeší, kdykoliv se o Baníku začne mluvit, řekněme, šířej, tak se řeší tady toto. Mě by zajímalo, jestli v tomhle ohledu, když vy tohle znovu ukazujete, jestli je ten film spíš pro baníkovce, kteří se v tom jako najdou, anebo pro zbytek republiky, který by měl jako pochopit tady tenhle fakt, že to jako neví, jaká ta Baník je modla, a měl by to jako zjistit potom, co se podívá na ten film. Já vlastně doufám, že jsme tam zachytili obojí. Za prvý, v tom filmu se vůbec neřeší vývoj sezóny. My jsme ten film poskládali tak, aby bylo vlastně úplně jedno, jestli Baník prohrál nebo vyhrál, aby prostě divák nemusel řešit tabulku, neřešilo se vlastně, o co jde, nejde, ale aby to byla nadčasová věc, která bude stejně aktuální za 5 let i teď, kdy to vlastně je protkaný nějakýma příběhama lidí a zároveň jsou tam jakoby náznaky toho, jak ty vlastně velký zápasy prožívají samotní hráči.
To znamená, že jestli od toho někdo čeká, že to bude film, který bude mapovat loňskou sezónu, tak to tak vůbec není. A teď, jak jsem o tom vlastně mluvil, tak jsem trošku zapomněl, na co přesně se ptal, jestli se můžeš prosím ještě. Jo, jo, ne, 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 v pohodě, já jsem se jenom ptal, jestli si myslíš, že to bude víc mluvit přímo k baníkovcům, nebo třeba k lidem, kteří vlastně tomu nerozumí té mentalitě, nebo tomu klubu. No a na to jsou právě jakoby dva úhly pohledu. Ten film je vlastně dost jako drsný, je necenzurovaný, vůbec nic jsme nepípali, takže si asi umíte prostě představit, co se děje ve fotbalové kabině, jaká nejčastější slova v tom filmu budou, což jsem za to velice rád, že i vedení Baníku v čele s majitelem prostě říkají, že to takhle v tom filmu má být, protože tohle je Baník, tohle je Ostrava. A myslím si, že fanoušky Baníku, že fanoušci Baníku na to budou koukat rádi, nebo já v to strašně doufám, no, tak nerad bych se dožil situace, že nebudu moct jít na své místo na B7. Ale zároveň si myslím, že z toho filmu i spousta lidí zvenčí, z Čech, pochopí, co Baník pro ten region znamená. A to si myslím, že mám docela i ověřeno v rámci týmu Bez frází, protože my jsme vlastně ten výsledný střih, na tom jsem se nepodílel jenom já, to v žádném případě, ale dělali jsme to s dvěma klukama, s Fandou Suchanem, zakladatelem Bez frází, a s kolegou Kubou Hlaváčem, který je Spartanek Poleno, a vlastně i on je z toho nadšený, když to viděl na konci. Super. Takže já se jako strašně doufám, že jsme se trefili do toho, abychom vlastně uspokojili oba tyhle tábory. Jo. No moje další otázka je úplně stejná, jako nám tady zrovna přistála. Že, jak jste to vlastně řešili s tím, že se zrovna natáčelo během covidu? A jak to ovlivnilo ten film, nebo co tam vlastně, jak to ukazuje ty fanoušky, když jste nemohli natáčet s plnými tribunami? No, je to věc, která nás vlastně trápila a se kterou jsme vlastně stejně nemohli nic dělat, takže se asi úplně tím nechci už moc s tím šrotovat hlavu, ale jako měli jsme štěstí, že jsme alespoň pár zápasů s diváky zažili, ať už to bylo, já nevím, třetí kolo s Pardubicem, ať to bylo asi 7,5 tisíce lidí. Tím, jak se hrálo proti Slávi, tehdy tam byly 2 tisíce lidí, ale oni to všechno nahnali do jednoho sektoru a nebyli ti lidi jakoby rozmístění po celém stadioně. Zároveň jsme použili i spoustu nějakých ilustračních záběrů, které měl třeba Baník k dispozici, takže i ty plné stadiony tam jsou, nebo vypadá to podle mě nakonec na tom videu docela dobře. Na druhou stranu nemůžu tvrdit, že jsme prostě zažili Baník takový, jaký je. Bohužel jsme neměli to štěstí točit zápas, jako byl teď třeba se Spartou. Což prostě vlastně mě to mrzí. Na druhou stranu, já doufám, že to vyvážíme těmi příběhy těch lidí a potažmo i tím, kam jsme se s tou kamerou dostali, protože Baník k tomu přistoupil fakt úplně fantasticky. A vlastně se nestalo nic, nebo nestalo se ani v jednom případě, a to podotýkám, že Baník měl možnost do toho zasáhnout, udělat nějakou jakoby korekturu, tak nikdo neřekl nic proti ničemu v tom filmu, a to, co se stalo v kabině, to jak po sobě někdo řval, neřval, jak prostě je tepal trenér, tak tohle tam je v naprosto necenzurované podobě, a tím si myslím, že nebo doufám, že vyvážíme to, že prostě tam hold nebyli ti lidi na těch tribunách. No. A zároveň si myslím, že protože ti lidi byli před stadionem a my jsme s tou kamerou byli i před stadionem, tak si zároveň troufám říct, že za nějakých 5 let a klepu teď na dřevostolu, že to prostě bude taková krásná sonda a přál bych si, aby jsme se na to za 5 let podívali a řekli si, ty vole, co to bylo za dobu. Jo. Tak mám takové dotazy, na které možná odpovíš velmi rychle. Jak dlouhé to bude? No, podle mě nějaká hodina 20 je ten výsledný film. Nebo možná o něco míň, mezi hodinou a 15 a hodinou 20. To ještě záleží, jak dlouhý uděláme titulky.
už se ozval Netflix. Ne, stojí ve frontě už 2 roky. Ne, ale Netflix se ještě neozval, ani my jsme se neozvali jemu, ale rozhodně do budoucna budeme plánovat i nějaký tyhle dvě VOD platformy, aby to bylo dostupné i online. Fajn. Teď si trošku přihřeju polívčičku, protože já z ukázek vím, že jsou tam použity, je tam použita zvuková stopa s humorem. A prosím tě, proč ses rozhodl přizvat ho nebo natočit s ním nějaké pasáže a vložit je do toho filmu? Připomínám, že humor je samozřejmě pravidelný expert, který, pokud jste neviděli žádné další díly, tak si určitě puste, protože humor tady rozebírá zápasy Baníku zleva zprava. A je to náš král statistik. A taky Pražák jak Polano, že jo? Já jsem si hned všiml, jak jsme zveřejnili ten oficiální trailer, že mu tam někdo okamžitě v diskuzích nakládá, co to tam mluví za Pražáka, protože používá ty koncovky A, že jo? Že v trailer dobrý, ale mluví tam Pražák, tak co to má jako znamenat? Pozor, ne, a přitom on není Pražák, že jo? A já pracuji v Praze na Florence. Ne, tak to byl vlastně takový jako záměr, že když jsme si vybírali lidi, který třeba budeme chtít natáčet, byť i to nakonec bylo kvůli covidu složité, protože lidi byli v karanténách a prostě nešlo se jen tak dostat třeba někam. Tak já jsem hrozně chtěl, aby jsme ukázali, že Baníku fandí lidi napříč celou společností. Že to prostě nejsou jenom ti blázni, co si všichni v Česku myslí, že to jsou prostě frajeři, co se přijdou někam porvat, ale že Baník úplně stejně tmelí od paní učitelky přes doktory až po jako velký podnikatele. Prostě, že Baník spojuje celou tuhle společnost. A humora jsem si vybral, protože samozřejmě jsem obrovský fanoušek vašeho blogu a každé pondělí ráno se strašně těším na to, co tam humor napíše, protože já vždycky říkám, že bych jednou chtěl mě psát jako on. A taky, že ho znám, že jsme spolu byli párkrát na fotbale a vlastně splňoval úplně všechno z toho, co jsem zmiňoval a navíc je humor prostě člověk z Čech, který nemá s Ostravou vůbec nic společného a stejně si ho Baník získal. Super. Další dotaz je takový obecnější, protože film o Baníčku není úplně jediný, který poslední dobou vznikl o nějakém sportovním týmu. A ty dokonce se zúčastnil toho natáčení o Litvínovské Vervě, že jo? Říkám to správně. Vyšel i dokonce nějaký film o Slavii. A neinspirovali jste se náhodou tím, že už takový film o našich rivalech je venku a takže natočíte něco podobného o Baníku? Je skoro až taková jako otázka, která by mohla hodně lidí naštvat, jestli se Baník neinspiroval Slavii. Ne, my jsme se ve své tvorbě inspirovali sami sebou. Super. Takže asi možná moc sebevědomé, ale my jsme natočili Litvínov, ke kterému jsme jako bývali i hokejoví novináři měli velice blízko a věděli jsme, že to je přesně ten klub, který chceme natočit, protože to bude mít něco do sebe, bude to mít nějaký příběh. A moment, kdy si myslím, že jsme s tím Litvínovem i docela uspěli, že to mělo krásný ohlasy, tak jsme se bavili o tom, co budeme točit dál. A věděli jsme o tom, že to musí být fotbal, že prostě nemůžeme jít znovu do hokeje, že chceme ukázat fotbal. A v tu chvíli to vlastně byla úplně jednoduchá věc, že jsme vlastně hledali tým s největším příběhem a s největším zásahem do regionu, ve kterém hraje a v tom Baník nemá konkurenci. To i při vší úctě ke Slávii, ke Spartě, a to říkám jako Baníkovec, tak si nemyslím, že by ty týmy spojovaly to město a ten region tak jako Baník, Ostravu a Moravskoslezský kraj, proto tam bylo všechno úplně jasné. A co se týče té Slávy, já se přiznám, že jsem z té totální sezóny viděl asi 2 díly a víc ne, takže tam, i kdybych chtěl, tak nemám co kopírovat, protože jsem to prostě neviděl. Super.
Ještě možná zase skočím k techničtějším věcem, protože na Twitteru se objevily dotazy, kde se to bude promítat kromě toho Gongu a Dolních Vítkovic a jestli se to bude promítat i v Čechách, kde má Baník spoustu fanoušků. Tak, to je vlastně už ta složitější věc, co jsme nakousli na začátku. Pojedeme tak, že první týden to bude vyloženě v oblasti Dolních Vítkovic. A to z jednoduchého důvodu a budu úplně ke všemu upřímný, to kino, ve kterém to budeme pronajímat, si pronajal Baník Ostrava. A veškerý zisk z těch stupenek půjde za náma. Bude následovat pak druhá vlna a druhá vlna obnáší to, že jsme dostali krásný prostor v Cinema City v Karolíně, kde to poběží, a teď nechci lhát, ale podle mě od 2. prosince a dál. A co se týče vysílání pro Čech, to je, přiznávám se, pro nás jakoby pořád ještě trošku otázka, ale zabýváme se jí, řešíme, jestli najdeme nějaký způsob, jak prodat vstupenky online a odvysílat to v několika termínech pro lidi z Čech online. Mně osobně už napadlo, jestli to nenabídnout třeba do Chebu, do kina. Ale tohle jsou prostě všechno věci, které teprve ještě budeme řešit, ale rozhodně počítáme s tím, že ten film dáme k dispozici online, ať už prostřednictvím jakoby nějaké naší platformy, anebo prostřednictvím VOD platform, jako jsou archiv O2 TV, jako je třeba ten Netflix, kdyby se ozval, nebo kdyby o to měl zájem a tak dále. No a pak samozřejmě můžu asi zmínit už teď, že ten film půjde do kina také v Polsku. Ano, já jsem to taky chtěl dodat, že to je velmi sympatické. Co jsi mi říkal, tak to bude v Katovicích, mělo by to být s polskýma titulkama, aby se na to mohli podívat i naši družební přátelé. Jo, no mě ještě zajímá takový, já se připravil takový poslední docela komplikovaný dotaz, který není úplně o tom filmu, ale on ten film zachycuje Baník jako obrovský fenomén. A já, když trošku žiju v zahraničí, tak se na to někdy dívám zvenku a my jsme to i několikrát probírali v podcastu, že na to, jaký vlastně je třeba Baník fenomén, tak se nám zdá, že pořád třeba na ten fotbal nechodí tolik lidí a že i obecně v Česku má ten fotbal jako u veřejnosti, nebo není tak, jako ten sport není tak populární. A pak se to podepisuje na tom, že jsou nízké návštěvy, že jenom pár klubů dokáže naplnit stadiony, jako ty nejlepší myšleno Sparta, Slavie, Baník, dejme tomu pak, já nevím, Bohemka nebo Opava, že máme třeba menší stadiony než ve světě. A co si o tady tomhle, prosím tě, myslíš ty? A já vím, že to je strašně složitý dotaz, takový až úplně filozofický, ale co jsi na to připravil, prosím tě? No, ty jsi mi ten dotaz samozřejmě včera poslal, já o tom vím. Asi 10 minut jsem o něm jako přemýšlel, co na to říct, a já vlastně jako fakt nevím. Vůbec nevím, co na to říct, ale prostě je to asi tou kulturou, no. Kdy já vlastně na jednu stranu říkám, jak na Baník chodíme jako strašně rád, tak je to prostě strašně super. Ale ve výsledku nevím, jestli jako ta česká liga je pro mě tak mega atraktivní. Když se třeba porovnám, já měl to štěstí jet před měsícem do Londýna za Vláďou Coufalem a viděl jsem zápas West Ham United, Manchester United. A to prostě, co jsem si z toho odnášel, bez ohledu na výsledek, protože tam jsem vlastně asi nefandil nikomu, tak byl pocit, který jsem měl i teď z toho zápasu Baníku se Spartou. Že jsem se prostě dobře bavil. Že tohle bylo přesně to, co jsem chtěl vidět. Takže bohužel mám taky trošku pocit, že že tohle se mi v Česku dostává prostě strašně málo. Ne, ono, možná bych, když jsem položil takový složitý dotaz, tak bych na to měl i trošku odpovědět sám a asi s tebou souhlasím, no, že my, co sledujeme tu ligu i víc, že já se občas koukám na jiné zápasy a dá se říct, že někdy je to nuda a někdy je to nuda kvůli tomu, že ty týmy jsou, hrajeme, jak se vždycky říká, že jsme ta soubojová liga a že to tu je strašně takticky svázané a
jakoby toho diváka baví víc, když je to ano, jako s tou Spartou, že ty týmy se do sebe pustí a hrajou naplno, padají góly, dělají se chyby, jsou tam jako různé zašmodrchané situace a to pak všechny baví. A ta Česká liga toho asi přece jenom možná nabízí méně než třeba ty okolní. No a do toho prostě to se zase vracím k tomu, co už jsem taky zmínil na začátku, no. Že si pak pustíš Slávy Plzeň, kde si dva týmy chcou ublížit. Jako to není vůbec nic, na co bych chtěl chodit. No. To je prostě... Já vím, že oni tam jsou samozřejmě emoce, že slávisti vyhráli, tak prostě strašně jako hurá a blablabla, že Plzeň cítí ukřivděnost. Já z toho fotbalu jít, tak já jsem fakt naštvaný. To jsou pro mě prostě 2-3 hodiny úplně ztraceného a zhnuseného času. No a myslíš, že třeba ten tvůj film by tomu mohl trošili linku pomoct? Já doufám. Že by mohlo pomoct třeba lepšímu vnímání fotbalu ve společnosti? Já doufám. Tak jako máme všichni fotbal rádi a prostě a to je zase to, jak jsem jako, proč jsem říkal, jako jak vnímám Baník, že pro mě prostě ten Baník je ten den, kdy Baník hraje zápas. A že to vlastně k tomu všemu patří a samozřejmě budu strašně moc rád, když ten zápas, na který půjdu, bude v takových kulisách jako Sparta. Protože já samozřejmě půjdu, i když tam bude 1500 lidí a budeme hrát MOL Cup s Vltavínem doma, tak já prostě na ten fotbal samozřejmě půjdu. Ale chtěl bych, aby to tady jednou bylo lepší. No. Ale k tomu bychom vlastně měli být i jako celá společnost k sobě upřímnější, otevřenější. Měli bychom se k sobě navzájem chovat fair. Měli bychom sport brát tak, abychom chtěli být lepší než ten soupeř a ne hnusnější. A to je podle mě pak nakonec všechno se vším. Yeah. A měli bychom si na konci podat ruce a uznat si navzájem všichni k sobě respekt. Což je vlastně taky věc, která nakonec vychází z toho filmu, kde jsme jakoby lehce i s lidma z Ultrasky nakousli vlastně takovou tu jako nenávist k Opavě, ke Spartě, ke Slávi, kterou celá společnost vnímá jako vlastně už za hranou, ale ve výsledku ta nenávist vychází jako z opravdu upřímného respektu a na tom si myslím, že se shodneme všichni, že sice jeden zápas řveme jebat Opavu, ale dneska nás strašně, strašně štve, že Opava tady v lize není a že bychom ji asi všichni přáli, aby postoupila zpátky, protože se s ní chceme měřit. Jo, to je takové pěkné slovo skoro na závěr, protože už se pomalu přesuneme na typovačku, ale já ti přece jenom ještě položím ten Homorův takový srandovní dotaz, který tam střelil, jestli máš veselou historku z natáčení. To jsou takový ty pořady, jak vždycky Bohdalová do Nutil vzpomínají, ne? Kde jeli s Amforou a nevím, co si všechno. Ano, ano. Když si je pozve, přesně tak. No, já se zase jako nechci opakovat, protože to je taky taková jako příhoda, co asi teďka budu říkat všude, když se mě na to někde zeptá. Ale ten film vznikal v docela přísných covidových opatřeních. To znamená, že jako asi reálně jsme tam neměli co dělat v té kabině. A tak jsme k tomu přistupovali, že třeba na zápas na Slávy, kde byl Martin Filo vyloučený už ve třetí minutě, tak tam jsme prostě nedostali akreditaci a na stadion jsme nemohli. Ale vyřešili jsme to po svém. Svlíkli jsme trenéry na hotelu v Praze z bundy a z teplákovky a oblíkli si jejich věci. A prošli prostě do kabiny s týmem a nikým nepozorovaní, že jo, maskovaní v těch kombinézách. No a tam jsme samozřejmě museli být zamčení po dobu zápasu, aby na nás nikdo nepřišel. No a měli jsme to puštěné na počítači, na O2 TV ten zápas, jenže ono to má nějaké 3, možná 4 minuty zpoždění. Takže v moment, kdy Martin Filo rozrazil dveře kabiny, tak my absolutně netušili, co se děje, protože tam se teprve ten zápas v té televizi rozehrával, že jo, tak pak nám to došlo, no. A pak takových jako příhod je asi víc, ale to si asi úplně nemůžu vzpomenout. Taky já jsem se nakazil covidem na Baníku v té době, kdy Baník šel do karantény, jestli si vzpomínáš, tam jsme dva zápasy vynechali, že jo. Yeah. Což jsem se asi nakazil v autobuse cestou zpátky z Příbramy, kde už
už v té době asi v týmu COVID byl, protože tam už jsme byli značně oslabení, nebo tam i trenér Kozel. A mám za to, že jsem se nakazil v tom autobuse, protože štáb filmařský, kameraman se zvukařem jeli s Příbrami po vlastní ose a ti COVID neměli dodnes. Což teda absolutně nechápu, jak se jim to může povést, protože oni v rámci své práce tyhle kolektivy navštěvují naprosto běžně a prostě tak nějak to... Je to zákeřná nemoc. Ale jako byly to krásné vzpomínky samozřejmě. Tak jo, ještě jednou, protože už se opravdu blížíme ke konci, tak ještě jednou zveme všechny, prosím vás, přijďte do těch Dolních Vítkovic, kupte si tam lístek, peníze jdou Baníku a film se jmenuje Nejlepší u nás. A my si teď zasoutěžíme o dres Davida Ličky. Ukaž ho těm, co nás sledujou, ukaž ho ještě jednou na kameru. Bude to úplně klasická, jednoduchá typovačka, takže... Je tady jim podepsaný, prosím. Podepsaný, výborně. Instrukce jsou úplně jednoduché. Typujeme výsledek zápasu z Plzní za 3 týdny. A protože po Plzni budeme mít další podcast, tak pak budeme moct vyhlásit vítěze. Svoje tipy, prosím vás, pište pod YouTube. To znamená, přihlašte se na YouTube. Pokud to neposloucháte na YouTube a posloucháte to jinde, na Spotify, tak se běžte, prosím vás, na ten YouTube a tam pod to video do komentáře dejte tip na výsledek. A kromě výsledků, prosím vás, tipujte i návštěvnost. Protože kdyby se náhodou seběhly dva stejné typy na přesný výsledek, tak to rozsoudíme podle přesnosti typu návštěvy. Já už vidím, že tu někdo typuje. Ano, ano, já taky typuju, že vyhrajem 2-1. To se nebojím, ale prosím tě, hoď ten tip i z návštěvností pod to YouTube video. Díky. Co když se netrefí nikdo? Když se netrefí nikdo, tak to, no, to nemám vůbec připravené, to si mě překvapil. Konečně jsem já tebe dostal do úzkých, člověče. Ano, ano, když se netrefí nikdo, tak si ten tres vezmu já. No tak to nevím, jestli ti ho dám, ty. takže to mi ho nepředáš, ano, ano, je to jasné. Tak jo, Adame, nevím, jestli chceme říct ještě něco, než se úplně odpojíme. Nebo jsme to řekli všechno? Myslím, že jsme to řekli všechno. Tak ti děkuju, že... No, já už právě proto jsem už radši nic neříkal. Ano, ano. Tak děkuju ti, že jsi zavítal do Baník Blog podcastu. Já vám všem slibuju, že se zase uslyšíme za 3 týdny. Díky moc, Adame. Taky děkuju. Mějte se krásně všichni. Tak jo, za 3 týdny naslyšenou.